Po celé Asii roste bylina, jejíž semena mohou obsahovat až 64% omega-3 mastných kyselin. Více než u většiny ryb, více než u většiny semen, více než u doplňků, které na tebe křičí z regálů. Rozsévá se tak tvrdohlavě, že jedno jediné zasetí dokáže založit téměř stálý zdroj jídla. Korejské rodiny ji pěstují už 2000 let. Japonská kuchyně na ní staví chuť i bezpečnost syrových jídel. A přesto ji západní výživová věda celé generace přehlížela, jako by neexistovala. Mezitím se omega-3 změnily v průmysl, který vydělává na rybím oleji, zatímco tahle rostlina roste skoro jako plevel a chová se, jako by marketing vůbec nepotřebovala. Zajdi dnes večer do korejské restaurace a podívej se na stůl vedle. Někdo si vezme grilované maso, přidá rýži, trochu pasty a celé to zabalí do velkého zeleného listu se zubatým okrajem a lehce fialovou spodní stranou. Není to salát, není to špenát, je to perila a každý týden jí obrovské množství lidí napříč Asií. V Koreji jí říkají kaenip, v Japonsku shiso, v Číně zisu. V botanice Perilla frutescens. Turista často netuší, že ten list na talíři je hlavní postava, ne kulisa. V Japonsku dostaneš list shisa pod téměř každým kouskem sashimi. Mnozí cizinci si myslí, že je to dekorace, která má jen vyplnit prázdné místo na talíři. Jenže tradiční kuchaři s tím listem počítají jako s ochranou. Obsahuje aromatické a fenolické látky, které dokážou brzdit růst některých mikrobů a proto se stal přirozeným partnerem syrových ryb. Po staletí to bylo praktické pravidlo, dávno předtím, než někdo začal měřit molekuly v laboratoři. List není ozdoba, je to drobná pojistka, která se tváří nenápadně, aby nerušila. V Číně se sušené listy a stonky objevují v tradičních lékárnách jako součást směsí na kašel, na chlazení, nevolnost, kožní podráždění a alergické reakce. V starých textech najdeš zmínky o tom, že listy pomáhají uvolnit hrudník a semena zklidňují trávení. Jenže velká část téhle dokumentace byla pro Západ dlouho prakticky neviditelná, protože byla napsaná v jazycích, které se nepřekládaly a špatně se indexovaly v hlavních databázích. A pak je tu ještě jeden problém, mnohem obyčejnější a mnohem silnější. Jméno. Když má jedna rostlina 4 běžná jména a každé žije ve své kultuře, vznikne roztříštěnost. Západní kuchařky mají bazalku, oregano, mátu, rozmarín, tymián. Tyhle bylinky jsou sjednocené, mají jasné místo v regálech, ve vyhledávání i ve výzkumu. Perilla se naopak objevovala vždycky jako něco cizího. Jednou jako kaenip v korejském receptu, jednou jako shiso v japonské restauraci, jednou jako zisu v čínské medicíně. Bez jednotného jména se ztrácí i jednotný příběh. A bez příběhu se ztrácí pozornost, peníze a zvyk. Staré záznamy přitom mluví jasně. V Číně kolem roku 200 našeho letopočtu vznikla farmakopej připisovaná Shen Nungovi, jeden z nejstarších dochovaných soupisů léčiv. Perilla v ní má své místo. V Koreji se v raném novověkopsaném lékařském díle Dongi Bogam objevují popisy použití perily při kašli, nevolnosti a zánětlivých stavech. V Japonsku byla perila tak běžná, že ji lidé nepěstovali jen pro chuť. Semena se lisovala na olej, který sloužil i do lamp. Jedna plodina, více rolí. Jídlo, domácí lékárnička a kdysi dokonce světlo v dlouhých zimních večerech. Jenže největší trik perily není v tom, že je užitečná. Největší trik je v tom, že se umí sama vracet. Jedna rostlina dokáže vytvořit tisíce semen. Velká část z nich vyklíčí a část zůstane v půdě života schopná několik let. Zaseješ jednou v dobré sezóně a další jaro se perila objeví znovu
aniž bys něco dělal. A pak znovu a znovu. V praktickém smyslu je to trvalá infrastruktura jídla. Jedno rozhodnutí dnešního člověka může zanechat přirozenou zásobu pro další roky. Listy přitom nejsou prázdné kalorie. Jsou to listy, které snesou teplo, kdy salát zahořkne a špenát se vzdá. Mají výraznou chuť, někde mezi mátou a bazalkou, s jemným nádechem anýzu. Můžeš je jíst čerstvé, přidat do salátu, zabalit do nich maso, hodit do polévky, usušit na čaj. Pro mnoho lidí je to chuť léta. A pak jsou tu semena, kde se schovává důvod, proč tenhle příběh vůbec vznikl. V 90. letech výzkumníci analyzovali olej z perily a naměřili mimořádně vysoký podíl kyseliny alfa-linolenové, rostlinné formy omega-3. Hodnoty se v různých odrůdách a podmínkách liší, ale v nejlepších případech se uvádí až kolem 64%. Pro srovnání, lněný olej bývá oslavovaný jako šampion a přesto se často pohybuje níž. Chia také boduje, ale perila se umí dostat na hranici, kterou si Západ dlouho ani nespojoval s obyčejnou bylinou. A tady se nabízí otázka. Proč se o ní nemluví stejně hlasitě jako o rybím oleji? V 70. a 80. letech se omega-3 na západě spojily s jednoduchým příběhem. Jídelníček bohatý na ryby, mořský tuk, kapsle, srdce. Jakmile se z toho stal jasný marketingový slogan, vznikl trh, který živí celý řetězec. Průmyslové zpracování, extrakci, čištění, kapslování, kontrolu kvality, dopravu, reklamu. Každý článek řetězce přidává náklady a každý článek si bere zisk. A právě proto je ten řetězec tak vytrvalý. Perila do toho řetězce nezapadá. Semena můžeš lisovat i jednoduchým ručním lisem. Bez továrny, bez patentů, bez licencí. Rostlina, která se sama vysemení, se nehodí do modelu, kde musíš každý rok kupovat nové osivo. Produkt, který nepotřebuje složitou technologii, se nehodí do modelu, kde se vydělává na technologii. Nejde o tajné spiknutí, jde o strukturu motivace. Pozornost se lepí na to, co lze prodávat opakovaně a ve velkém. Když se podíváš na to, co se zkoumá a co se necituje, uvidíš stejný tvar. O rybím oleji existují tisíce studií, protože kolem něj stojí průmysl, který má důvod financovat výzkum a potvrzovat účinky. O perile je studií výrazně méně a mnoho z nich vzniká v Koreji, Japonsku a Číně. Dlouho navíc platilo, že práce publikované v asijských jazycích byly pro západní databáze hůř dohledatelné. Jazyk vytvořil tichou zeď. Na jedné straně zkušenost a tradice, na druhé straně moderní suplementový svět. A přesto se výsledky postupně objevují. V listech perily se nachází vysoké množství rosmarinové kyseliny, látky spojované s protizánětlivými účinky. Zkoumají se extrakty v souvislosti s alergickými reakcemi, zánětem a metabolickými parametry. Zkoumají se aromatické sloučeniny, které mohou vysvětlovat, proč se šiso historicky dávalo k syrovým jídlům. Nic z toho není magie. Je to jen skutečnost, že kuchyně a tradice často testují věci déle než laboratoř, jen jiným jazykem. Když si tenhle obraz složíš, začne dávat smysl, proč Západ perilu dlouho míjel. Ne proto, že by ji někdo v Asii schovával. Korejské babičky balí maso do listů u rodinných večeří. Japonské restaurace dávají šiso ke každému talíři, který to potřebuje. Čínské bylinkářství ji prodává na očích. Znalost byla veřejná. Jen se nehodila do systému, který posiluje to, co se dá vlastnit, balit a prodávat ve stále stejném rytmu. A teď ta praktická část. Můžeš si ji vypěstovat i ty. Perile se daří v širokém pásu podnebí, snese horší půdu a po zakořenění často zvládá sucho.
Zasej po posledních mrazech přímo do země, nebo si ji předpěstuj pár týdnů dopředu. Dopřeji jí slunce nebo polostín, rozumný rozestup, ale nevadí jí ani hustší výsadba. První týdny občas zalí, potom už většinou stačí běžné srážky. Sklízej listy průběžně, aby rostlina zhoustla a dávala víc mladých výhonků. Pokud chceš, aby se rozšířila sama, nech část rostlin na podzim vykvést a vysemenit a pak už jen sleduj, jak se na jaře vrací. U samovýsevu je dobré znát i čísla, protože vysvětlují, proč perila působí jako rostlina s vlastním názorem. Jediná dospělá rostlina může vytvořit přibližně 1000 až několik tisíc semen. Když dozrají a spadnou do půdy, velká část z nich na jaře vyklíčí a část zůstane v zemi jako rezerva pro další roky. To znamená, že pokud jí dáš jednou šanci, bude se snažit zůstat. V některých asijských vesnicích se mluví o záhonech, které se vracejí po generace bez toho, aby někdo každé jaro kupoval nové osivo. Výživově nejde jen o tuk v semenech. Listy mají kromě aroma i slušný obsah minerálů a vitamínů a proto se v tradičních kuchyních berou jako víc než jen dochucovadlo. Když je sklízíš mladé, jsou křehké a dají se používat podobně jako jiné listové zeleniny, jen s výraznější vůní. Semena se zase dají pražit a sypat na rýži, míchat do omáček nebo z nich lisovat olej. A právě olej je to, co z perily dělá protivníka moderního trhu. Dá se vyrobit v malém, bez zvláštní technologie. Kolem omega-3 se na západě postupně vytvořil jednoduchý prodejný příběh. Vědci kdysi hledali vysvětlení, proč některé populace s vysokým příjmem tuku neměly tolik problémů se srdcem, jak by se čekalo. Do popředí se dostaly omega-3 a nejviditelnější zdroj byly ryby. Z toho vznikla snadno prodejná rada. Jes ryby nebo si kup kapsle. Jakmile se z rady stal produkt, začal být produkt stále dokonalejší, dražší a lépe zabalený. Dnes se omega-3 prodávají jako rybí olej, krylový olej i olej z řas a celý řetězec zůstává stejný, protože na něm závisí příliš mnoho kroků. Perila je nepříjemně jednoduchá. Pokud máš pár metrů čtverečních půdy, můžeš mít listy celé léto a semena na podzim. Pokud máš ruční lis, můžeš si olej vyrobit doma. Pokud nemáš lis, pořád máš semena jako potravinu a listy jako zeleninu. To je důvod, proč perila nikdy nepotřebovala marketing v Asii. Tam byla užitečná sama o sobě. V prostředí, kde se cení plodiny, které dávají víc funkcí najednou, se přirozeně udržela. Zajímavé je i to, jak funguje ticho ve vědě. Když se díváš na databáze, narazíš na lavinu článků o rybím oleji, ale perila se objevuje řádově méně. Ne proto, že by ji někdo tajil, ale protože peníze na studie často proudí tam, kde se dá výsledek proměnit ve výrobek s vysokou marží, ideálně chráněný značkou nebo technologií. Samovýsevná bylina je špatný kandidát. Nedá se zavřít do exkluzivity. Nedá se znovu prodat každou sezónu. Pokud ji chceš pěstovat, mysli i na to, že její síla může být pro někoho nevýhoda. Když necháš rostliny vysemenit v místě, kde nechceš, aby se šířily, může se objevit tam, kde ji příští rok nečekáš. Řešení je jednoduché. Buď sklízíš často a nenecháš ji dojít do plného semene, nebo ji pěstuješ záměrně v nádobách či na vymezeném záhonu. Když ji chceš naopak jako pojistku, nech pár rostlin dozrát a semena rozptýlit. Ať už k ní přistoupíš jakkoliv, její lekce je zvláštně uklidňující. Někdy největší výhoda není v tom, že něco koupíš, ale v tom, že si dovolíš pěstovat něco, co se nechce ztratit. Rostlina, která se vrací, je opak křehkých systémů. Když se ceny zvednou a regály zklamou, semena v suché sklenici pořád klíčí a listy na záhoně pořád rostou. V tomhle smyslu není perila tajná, je jen trpělivá a čeká,
až si ji znovu všimneme. Jen pro představu měřítka. Doplňky z omega-3 se prodávají jako biznis v řádech miliard dolarů ročně. Kapsle vypadají malé, ale stojí za nimi zpracování, rafinace, testování a doprava. To vytváří bariéry a bariéry chrání zisk. U perily může být výrobní linka, záhon, slunce sklenic na sušení semen. A protože se sama vrací, nevytváří ani tlak na opakovaný nákup, na kterém stojí průmysl. Zkus si všimnout i disproporce ve vědecké pozornosti. Když vyhledáš v medicínských databázích rybí olej a omega-3, najdeš tisíce výsledků. Když zadáš perilu a omega-3, bude jich násobně méně. Neznamená to, že perila nic neumí. Znamená to, že se o ní méně píše tam, kde se čte nejvíc a že mnoho znalostí žilo dlouho mimo hlavní proud v korejštině, japonštině a čínštině.